Čekaj, už to jde. Takže uděláme zkoušku, sázku. Dneska jsme se vsadili, která motorka. Tady je Pérák. Tamhle je Java, tamhle je moje Betka. Která motorka se nastartuje jako první, jo? Jak jako první? No jako, když ji vytáhneme ze sklepa, tak která motorka se jako nastartuje jako první, no jako... Počkej, to bude jako v Lomán, jako kdo vytlačí první, nebo? Ne, já to tlačím nechci. Jako... Stačí, že prostě jenom dotankujeme palivo na nový rok. Dneska je prvního. Dneska je prvního. Dneska je prvního, 13.31. Venku svítí slunce. Venku svítí slunce. A zjistili jsme... Já tam nemám palivo. Zjistili jsme, že tam nemáme dotankovanou plnou nádrž. A je to tam celou zimu. Tak? A je to tam právě celou zimu. Což je chyba. Což nechceme. Hlavně do Betky musím natankovat zase na celý rok, protože jedna nádrž vydrží celý rok. Chápete to? Myslím, ani nebudeš muset dotankovat. Ne? možná, že ani nebudu muset dotankovat. Počkej, já se pojďme, kolik mám teda toho paliva, nebo to až venku. Až venku. No jasně, to stejně musíš vyjet. Ale stejně to musíme nastartovat a nebudeme to startovat. Na to taky. No jasně. Tady máme ten tankovák, ten jsme ještě nevyzkoušeli. Ježiš, to nevím, co to je. To je kabela na nádrž, na magnety jako, to je... Jo, to je na magnety jenom. To je na magnety a to je jako super věc. Aha. Akorát, že nevím, jestli na tom bude držet, no je to taky z Číny. Aha, tak... Tak jako, že budeš si pak vozit jako takhle věci. Protože to nemá žádnou tašku, že? Jo, tam, takže, v tom. No, takže když budeš chtít jako, tak si to dáš na to. No, ještě jsem taky nevyzkoušel. Dobře, tak... To potom teda. Potom. Dneska nejedem žádnou dlouhou trasu. Počkej, Péráka nastartujem taky. No tak to bych chtěl vidět, jestli... Počkej, tak to postavím všechno ven, nejdřív asi. Tak to máme jako to pohromadě. Přesně tak. Ježiš, on je zamčený. Ježiš, on je těžký. On má zámek bokem. No, on má úplně mimo, jako. Počkej, takhle už můžu dělat. Už. Takhle. Ježiš, nemám nějaký gumy. Nemá. Ale ten má dost benzínu, ten vypadá, že je plnej. Tam slyším už brudla, benzínu dost. Počkej, hodám ven teda. No, pod to flečoveče. Zdár. Zdár, jdeme právě vytahujem stroje na nový rok. Jak na nový rok? Jak na nový rok, tak po celý rok. Co? Nechcete se projít sama? Co? Jo, vy jste plavali v Lomu? Míša tam chce teďka jít plaky plavat. Pro je dobrý počasí na to. 3 stupně? Koňa, já vás obdivuju. Takhle, co to vrže? Co nám to vrže? Ukáž? Co to je? Nevím, je to prázdný, musíme to vyzkoušet, co já vím. Že ani ten motor není taky moc očištěný. No, není, můj tady míst, já si myslel, že ještě pojedu a potom jsem nejel, jako, tak to bylo. A proč jsme tam dali ty výfuky, ty starý? No, protože se mě uklepal ten držák. A jo, on se uklepal držák. No, ukáž. To mám tady nachystaný. Ten to držel. Aha. A ten to upadl. Jo, on nám upadl držák. Tady je držák. Jo. Tady ten, co jsme vyráběli, ten. Aha. A on se mě protočila, se mě tady ta matka. Jo. Tam drží a on se začal houpat a vykvedlal se, no tak nebudu mít jeden takový makový, tak jsem to. No, to by bylo celý, no. To by nebylo dobrý. Ne, musím koupit držák ještě, nebo držák musím vyrobit tady za nějaký díl. Jo. A možná tu matku novou, ne. Jo, dobře. No to mám teďka tady takhle rozpracovat jako. Tak jsem na to chtěl pracovat zimně, no. No, zimně. Ale tak vyjedem, pozor.
Pavel je tady už. Klozat. Co? To bude klozat. Vy to bude klozat? Já teď to stát, to se podívej. Nebude. Zkus to, jestli to klouže. Tak počkej, vytlačil jsem to v pantoflích. No, vytlačil to v pantoflích. No, máme dobrý tlak v pneumatikách vůbec. Když teď mě přijde, že je lehčí, dejte. Že je lehčí než ten perák. A nebo jsem se víc rozběhl. Cože? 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 Ale tak je to trochu špinavý, no ale... Nejelo se. Nejelo se, no, tak... No tak když už to vytahujem, tak jako chudinka Betka, jej tady je smutno. Co? Mám tam nějakou špinu? Ta se ti tlačí nejvíc. To je motokolo. Pavle, nechceš to nakopnout? Mladý chlapík. Co? Já jsem starý. Fakt? Nechme si dělat dvě hodiny. Počkej, ne, tak. Ty jak uchází, to přední kolo. Uchází, to je poznat takhle na první pohled. Co? Je ucházející to přední kolo. Je to ucházející. Proto je tam asi ten tlak takový menší, no. Dobře, tak začneme od Betky, bo pustíme benzín. Co? Počkej, tam někdy vypínali asi. Ten je vypnutý, samozřejmě. Co to je, ten fecu nějaký není? Co? To nemá žádný fecovátko. Ne, nemá. Sytič. Sytič. Musíš ho dát až sem? Je. Je. No ty hodiny. Jsou otočený jaksi. Že ty hodiny. Jezdí ho. Cože? Kluci jezdili asi, nevím. Kluci jezdili a takhle se nám... Takhle nám to... Ne, nejde to. Dobře, tak počkej, klíček, svítí světlo? Jo, to je tam nová baterka. Jo, jako svítí. Na brnk. Na brnk? No jasně. Tak brnk, jo. Háj, jsme v háji. Ne, to na brnk to udělá. Gaš? Nic. Ať jedno, do třetí začalo dobrý, jo. Ty jsi hasil světla. Vypnu světla, abych měl víc energie. Ano. Sakra, že to zase budeme muset rozjet z kopce. Neblázni. Tam musí dotýt z benzína. Počkej, ty jsi to dal nahoru tu páčku? Ne, dolů ne. Dolů? Dolů ne. Tam je rezerva totiž nahoru. Ne, nahoru. Dolů, počkej, to ujíždí z kopce. Je tam palivo. Tady jo, ne. No, ty jsi tam netankoval. Já jsem tam netankoval celý rok. Ani prd. Aj. Co? Z kanistra na benzínku musíme. Fuj, to smrdí, ale je tam něco. Vybrondlá to. Tak je tam palivo. Tak já nevím. Počkej, máš to blbě, nemáš? To nechytlo. To je taky starý, to bude. Já to 5 let nejezdím tam. Co 5 let, Pavle, když jsme jezdili celý rok? To teda jo, co kecáš? 5 let, že jsme nejeli. Maximálně 2 měsíce, ne? Jo, to je horší, jo. Počkej. Je to zařej. Jo? Ukáž, otoč. To musí. Nesvítí to. To já vím, protože to mám zasí. Už. Už! Tak se roztepala. To pomohlo, zasnout světla. Teď to roční. Už nemůžem rozsvítit. A ukáž i dálkový. Nemůžu dálkový teďka. Ježi, Mario. Tam sítič. Jsme vyjeli asi ten benzín, co byl v karburátoru. Je to možné. Už. Teď je to nasycený. Teď je to nasycený. Čudí. Trochu. Moc cítíš. Ne. Přidej. A teď jsme to přechlastali. Ne. Tak. Dobrý.
Dobrý, už to, ne, nepřidávej. Dobrý. Dobrý. Tak Betku necháme chvilku. Ono to totiž už se asi ubírá dneska, je strašně teplo. No. Ne, přijde ho naplno asi ještě. Ještě tak? No. No, dobrý, už je naplno. Už. Jak jsi to udělal? Už to přidá tady to, tak on se musí nasát, ne? Ten karvet to stejně pouští jenom plováky. No dobrý, tak dobrý, už to necháme běžet chvilku. Nebudeme do něho zasahovat a zkusí jabu teda. Kterou? Já nevím, jak začal od peráka. Perák ten chytne, ne? Ta já říkal, že je novej. Takže ten bude jako úplně jako... Káž má tam palivo. Načteš budíky, no palivo má určitě. A i blinker blinká. Blinker? Vy jste zapomněli blinker? Jo, teď zasnul. Jo? Jo. A co mám dělat teď? Já nevím, cítič to nemá. Spojka. Oh. Nechce se, no? Ježiš, se nechce vůbec. Cože? Ale jak to, že to nakopl, tak náhne? To nejde rovno, ne? Zázrak! Tak to je dobrý. No a teď tady ten poslední kousek. Jo. Tak. Co? Tak pojďte, jak vypneme péráka teď. No, voda zdechla. Dobrý, tak ten necháme vyplejt taky. Betka to. A teď je ten zázrak tady, ten náš čínský. Už to jede? No. Světla svítí. Klaxon troubí. Tak to seš prajer teda. Na starý benzín. Cože? Tak to jsem nečekal. Ježíš, tak to i ten perák zklamal. Jak to ti čínští inženýři dělají? Vlastně s Betkou už nebudeme, tady si zkazíme videoblog. Betka, Betka jediná nejede. A já jsem na ní už sázel. Ty vole. Už jede. Se třepe platí. No počkej, podrž to. Tak to chce na to. Počkej, to má sítič furt zaplý. To nepojede na sítič, to se ti uchlastá. Tady je ta pacha. Kam jedeš? Dobrý. Už to nejde.
můžeš vypnout ten cítič už, ne? Co? Máš furt cítič zaplej, ne? Můžeš ho vypnout. Nepřechlastává se to? Ne, já jsem ho ubral. Jo. Tak dobrý je, jo. Ale to takhle nebude stát, počkej, to musím na druhou stranu. Ježiš, no to nebude stát, bude? Bude. Chceš projet tu tvoj, jo? Ne. Chceš projet betku? Ne, já už jsem natankovat. Tak počkej, tak tady... A betku dám do garáže. Jo. Počkej, já jsem taky už chtěl natankovat. Tak popruhy a musíme to natočit. Já natočím tebe, jak půjdeš na jadě. Počkejte, co? To je Ferák, jak to mám? Jo. Ferák. Feráka schováme. Ferák jede. Ferák jede. Mám to zkusit ještě jednou. Počkej, jak vypnem javu. A teďka jako ještě Ferák, jak se zkusím. Ferák je v pořádku asi. Taky chytá pěkně. To je až neuvěřitelný. Taky mě vyvětej, taky jsme ho dali do garáže jenom tak. Je, kluci jdou. Chcete se kouknout? Aha. Jo, a která se ti líbí nejvíc? Tato. Tato? Aha. No tak to je mámina, že? Jo, černá. Černá celá. To ne, co to nepřevrhne. No, to se převrhne ještě. Ještě to tady budeme sbírat po zemi. No, to je hodně nakonec. Tak. Tam je stupačka. Tam dáme. Tak. Tam dáme. Dobře. Než já tady to nějak rezaví u toho. To je kryt jenom. Ten kryt. Já jsem si všel, že ten kryt je takovej nešťastnej. Ale to se jak není tak moc. Ale nevím, proč to tady. Z druhé strany se nám ten šroubek uklepal, musel jsem tam dát jinej. Tam mám stříbrný na druhé. Aha. Jsem na černo. To je jenom tak. Plechový kryt, tam se hned napálil. Jo, jasně. Chceš si to P? Ten Pudy, no. Ten místo té naší omotávky je takhle. Jasně. Pará? Pérák. Pérák. Dobrý, Šimon, já jdu zkovat tady s Monšou. No, Šimon, protože jsme zjistili, že motorka je v pořádku. Počkej, ještě se podíváme, kolik má mamka paliva. Kdyby do toho mohlo být hezky vidět. Jo. Je plná. Je plná. Úplně plná. Úplně plná. Tak, ježiš, tak to je dobrý. Proto tak asi chytla, ne? No, tak to je dobře. No teď musíme dotankovat i betku. Jak se to zamyká? Tak. Jo. Takhle. Musíš ty s tím otočit. Kdo to tam je zavřeno. Počkej, teď jsem to vyndal, ne? No, to musíš. Na druhou stranu. Teď to tam. Tak. Teď to tam dám, ne? A na druhou stranu otoč. Teď to odemykám, teď to zamykám. A to nevyndá. To. No, tak jsi to nedělal blbě asi. Jak jsem to měl? To už tam, k tobě. Počkej, teď to tam drží. Teď to tam drží, ne? No. Teď to odemknu, ne? Ne. Teď už nemůžu ani odemknu. Teď. Oh. Cože jsi taková, takový problém. Já to neumím. Takový problém normálně s otvíráním máte, že? Ne, já to neumím. Počkej, to má stejný klíč. Takhle, teď s tím otočíš takhle. Teď se nabíjenou budíky. Aha. Paliboměr, ukazujeme. ABS to máme, vaj. Ne, to až se rozjedeš, tak se to vypne. A tady ten. Musíš držet spojku s máčkou u mamky, je to ještě na spojku. Jo, dobrý. Počkej, to má katalyzátor. Ale smrdí to. Tak. No, no to je.
Dobrý, jak to vypnem. Jo, tak to já peraka schovám. Takže to splní. Vypral. A dej druhou. Počkejte, betka není tak jednoduchá. Zkuste, no, tak zkuste, ať se předběhne. Klíček najdi. No, hledej klíček. Tam. A? Ne, tady nemusí držet spojku. Oh, jede. Jede. Dobrý, ne, nepřidávej tolik plynu. Tak. Nech to jenom bublat, vidíš? To nesíť. Musíš lehoučce jemně, ona není zahřát. To taky smrdí, ale. Taky ne, tak to je správný. To tam... jde taky hodně. Prdí, taky nejde hodně. Mamčino, tak moc ne. Mamčino neprdí. Ne, musíš lehce. Ne, tak, nejde to. Cípe, dobrý. Ona ještě není zahřátá, až se zahří. Můžeš se projet? Ne. Počkej, ty už chceš jezdit? Ještě na tomto. Na tomto ne, počkej, se mluví. A betka se ti líbí nejvíc nakonec. Říká, že perák je dobrý, ta. A nakonec chceš jezdit na betce. No, protože na té jezdí. Aha. A to nemůžeme nikomu říkat. A jo, tak to nemůžeme ale natáčet. Jo, počkej, nelez na to. Ne, jo. Ne, šimni, to má stále. Takže já si tam, ne, musíš jít, jsi lehouce úplně. No, lehouce, dobrý. Ať ho neudusíš úplně. Počkej, ty tady na něm neleze, jak nespoň jdu. Schovám péru, čeho. Jo, ono nám to... Tam je daný ten klakson zjaví. A jo, proto to tak hezky troubí. No tam je z tohohle. Aha. To jsme tam přece dali. Jo. Velký. Jasně. Už ti to jde? No lehouce jenom, ať to neusí. No tak dobrý, tak... A co by to tak, když to aj dal řadí? Co? A jak ti to ví? No až to zase nastartuješ, ne? Na druhé straně je to... Ale jak toto je prám? Počkejte, opatrně, no, tak. A toto zapnem. Tady? Jo, tam je trumpetka, ne? Dobrý, stačí. Tak, počkej ještě druhou. Co? Zkusit druhou, potřebujeme. Pojď si zatroubit jenom tady. Tady je trumpetka. Dole. Je, dobrý. Ten je hrozný. Ten je hrozný, dobrý. Dobrý, taky to taky tam má nápis Javatenka, co oni, no, a to bylo k tomu. No, to bylo Tak to tam bylo to úplně to stejný. Jo. No, to je originál trubí. Tak zajdeš pro benzín, Šimone? Tam. No, na benzínku. A kde? Tady dolů. Když se ti ta betka tak líbí. Co? Na co? Jo. Ještě Max přijde. Točí na točičku. Ono se to točí, no, ale teďka moc ne. No, když tam hodíš kvát, dívej se. No, počkej. Ne. Jsem tam hodil kvát. Rychlost. Dvojku. Jedničku, ne, dvojku. Ne, ono nám to jede samo. Na místě. Počkej, tak tam dáme jedničku. Ne, to je dvojka asi, ne? Teď to jde rychleji. To je dvojka. Jo, to by nám mohlo skočit do garáže, děcka. Jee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 e
No, už jsme dali neutrál. Neutrál to není žádná rychlost zařazená. Mene, stoupit sem, stoupit sem, taky tady stoupit. A dej tady takhle nohu, jo? Dej tam nohu. Dej tam nohu. Tak, tak, čekej. Počkej, ne, no, no. Maxi, chceš se taky projet?
Co? Pojď, dej nohu, máš tu nohu, takhle, jo? Dej tam. Ne, tak pojď. Ne, dolů, dolů. Máš, ne, Bena, Bena. Tak, tady je taky nohu, tady, takhle. Tak. No. Počkej. Ale člověče, máme světej nějaký pláž zadní na té bece. No. I když jezdíme tak málo, tak ten plášť je nějaký už... Je původní. Já vím, že je původní, no ale... Přeto, přeto. Ale tak to nevadí, ne? Dobrý, dobrý. Jenom to čelně. Tak, dobrý. Nejde, jak to no, chytě... to už necháme. Tak velkou. Tak počkejte, já zajdu pro ten benzín. No, velká je lepší, Maxi. Pojď, je tady ta první. No, ještě až to chytí. Kolik je tam natočených kilometrů? 17 765. Co je na ten kolem, on to prázdný. Uka. Uka, no tam není, no tam viděli jste u mamky, že? Jak to tam zbrundlalo, tak dívej. Tady toto umím vyndat. To co ti dá? No a tam není nic, dívej, šáhni prstem, to je suchý. To je suchý, my jsme na suchou. Šáhni prstem, tam je sucho. My jsme na suchou. No tam ani nedošáhneš. Došáhnu, to je suchý. Oh, to smrdí. Fuj. No to smrdí. To je benzín. Je to benzín. To je vysokooktanový číslo. Tam není. Ježíš, toto bezví. Co? Ježíš, co to je? Proč tady máš zapalovač? To si vem ty. Jo, se zapalovačem. To jsou bezpečnostní pokyny. Ježíš, na co máš zapalovač tady? To je ze Silvestra ještě. Ze Silvestra. Ne, už mě to furt to nestartuje, člověče, vyběž baterku. Já to musím natankovat. Tak jeden pro palivo. Jeden pro palivo. Jenom to hezky otoč. Jenom co? Tak, naběhnou budíky, počkáš, až docvrčí čerpadlo. Dejte to, dejte tam. Ne, neboj, neboj. Ukažte, ukažte blinkry. Jo, tam jsou letky. Tak jsou rychlejší, ale to nevadí. Počkej, tady se nám ta žárovka jak řekne, hele. Co? Co to tam je? No, tak trošku asi ta letka. Co? Ale svítí to. Počkej, to nějaký vypadený úplně. No. Tam něco jo. Špatně. Jo. No. Ale ukáž jak blíká. No, počkej, jako blíká, ale není to špatně. A ten blíká, ten ne. Ale vypadený ten deklík, dívej se, no. Ten je úplně boku. Jo, fakt. To je divný. To je divný. Neměl bych nějak vyšrubovat. Nevím, asi. Nechám to šrubovat. Se! Cože? Ahoj. Když oni nás tady točijou. Ne. Oni nás tady tajně točijou z domu. Nahoře. Tak počkej, poslouchejte. Co? Co? Druhá! To je aspoň zvuk. To je zvuk. To je naprosto... Co? Jak slabý. Pomaličko, chvilku počkat. Tak. To se rozjede. Dobře, jsi pomaličku. Co? Budeš v televizi. Budeš v televizi. Když nás natáčíš tady. Dobrý, tak co, tak jdem to. Věnová! Věnová! Chuj, tady to jsem
teda máme světovku. Fuj, tady to smrdí. Jo. Tak dneska běžte se schovat. Běžte se schovat, tak čau. Tak čau. Myslím, že dneska nepotřebuji ani rukavice. Co? Že nepotřebuji ani rukavice. No, dár. Rukavice? Nepotřebuju. Já ty nepotřebuji. Počkej, mám já, jo, mám dár. Tak to nastartujeme. Možná by to chtělo i dofecnout tu pneumatiku, no ale... Pneumatiku necháme být, ale sakra, vidíte to, to zas nejede. Cože? Takhle už jsem to tady jednou po zimním spánku startoval. Sítič to zachránil. A ta práce s tím sítičem je trošku problematická. Na to jsme přišli, ale už to jede. Tak se vrátím za Jakubem a pojedeme dotankovat, jak jsme to tam říkali, ty nádrže, palivo do motorek na nový rok. No. A teďka mám betkovou helmu, víš? To je helma na betku, tady tohleto. Jedem jenom pro benzín. Natankujem do plné nádrže. Tady dolů na benzínku. Tak vidíte, Šimon se ptal, co to mám za helmu. Já jsem si tady tuhletu helmu koupil v Bulharsku na dovolené. Mám tady taky nějaký blog o tom, jak jsem tam vlastně tu helmu vybíral. No a tak podívejte se, Jakubovita Java startuje na poprvé. Já s tou betkou mám potíže, ale snad to na tu benzinku dorazí. No a protože jsme tady tak trošku blblí a záznam v kameře se nám krátí, tak já jsem tady našel v archivu i video, kde Jakub byl s Kájou a ještě s jednou motorkou Hondou na nějaký ten výlet, tak já to tam stříhnu a budu kolem toho povídat nějaký ten komentář. Vidíte, tady jsem teďka, sakra, nejde mě tam nějak kopnout ta rychlost, ale už jsem to tam dal. Přeci jenom jsem na té betce chvilku nejel, tak tam dám všechny rychlosti až na čtverku, snad ne. Ať to Jakuba doženu. No, ale benzínka je tady, takže já to tam prostřihnu teďka, tady u benzínky, už byli další motorkáři, vidíte je tam. Prostřihnu to na ten záznam, tady to je, kdy Jakub v létě, mě tady zůstalo jedno video, které jsem nepoužil, tak jsem si říkal, že by bylo docela dobré tady na toho. Původně jsem to chtěl jako Silvestra, ale ono už to točíme na nový rok. Tak to tady použít, je to škoda nevyužít. A zrovna tady se to takhle nabízelo, že jsme tam měli dotankovat ty motorky po té sezóně, nebo po tom roce 2022, kdy jsme všechno otestovali, projeli, Béráka jsme Kaji tam zakoupili, takže nebo Kaja si ho zakoupal, my jsme ji ho vyzkoušeli, i já jsem se na tom Péráku projel. Tamhle vidíte vpředu, to je ta Honda Transalp, na ní jede Jirka, podle toho, co jsem tak dostal instrukce, před Jakubem jede Kaja. No a Jakub to tady takhle jistí zezadu, s tou Javou.
No já jsem tam trošku tak říkal, viděli jste to při tom startování té motorky potom, že jsem vlastně věřil tomu, že ta betka se nastartuje jako první. Netušil jsem, že s tou betkou, když ona chvilku stojí, tak ten karburátor asi tam nějak to palivo vyprchá a prostě to nenakopnete hned. No, jsou s tím trošku problémy. Už jsem tady o tom točil jeden blok. A to, že ta Jakubova motorka, že takhle na ní drbne a že mu hned pojede, tak to nečekal nikdo z nás. A viděli jste to tam, já jsem to video jsem ani moc nestříhal. Já jsem tam teďka taky ty videa moc nestříhal, protože jsem si říkal, že je to docela zajímavý a někteří to sledují celý, někteří si to jenom tak zhlídnou. Na tom internetu to máte možnost kdykoliv přeskočit, pokud by se vám zdálo, že to je moc dlouhé. A já se někdy takhle podívám, jak ten Jakub vlastně s tou Kájou jezdí. Takže je to zajímavý i pro mě se podívat, jaká ta jejich jízda a jak ten perak. Tohle to není žádná píla, nebo jak oni tomu říkají, když tam jede Jakub se Zdeňkem z Ducati, což tam někteří kritizujete, že já jsem tam naposledy s tou Yamahou taky se nějak moc odvázal. No ale podívejte se, taky tam trošku přidává, ale spíš to bude taková jízda na bublačku, jakože jenom vždycky tam přidá. No pozor, tady bude nějaká zastávka. A křižovatce. Vidíte, to je taková krásná jízda. I tam jsem se díval, že chvilku tam pojedou po dálnici. No já to video tam nechám celé, nebudu ho stříhat, je nový rok. My jsme tam u té benzinky dotankovali, já jsem tam natankoval zhruba za 40 korun, něco málo přes litr. Jakub tam dotankoval za zhruba 400 korun do té Javy, ale samozřejmě ona ujede na tu nádrž nějakých 300 km, já na tu nádrž Bece ujedu jenom 100 km. Ale zase jezdím jenom po městě, nebo teď na to ani nemám čas, abych na ní jezdil. Proto Pavel tam říkal, že jsem už dlouho na Bece nikam nejel. A proto taky možná, když tam dlouho stála, tak byl takový problém s tím startem. Takže tady jedou někde kolem Brna, já to tady vůbec neznám, tady tu jízdu, kterou teď pojedou. Dokonce tam na konci potom mluvili něco o nějakým radaru, tak já nevím, jestli si toho tady někde všimnete. Jakub si tady dokonce stoupá do stupaček, což je tam vidět v tom stínu, nebo je taky vidět ten záběr z té kamery, je to poměrně lepší zvuk, koukám, takže tam do té kamery nám fouká asi z toho větrného štítku vpředu nějaké ty víry vzduchu, takže proto to tam tak někdy ruší, tak co jsme taky přemýšleli, a pozor, teďka si zkouší i nohy natáhnout, a možná něco prohodit, nějaké slovo. Cože? Kája říkala, že Jirka jel jako prase. No to asi jsem tomu dobře rozuměl. Ježiš, tak Kájo, tak můžeš trošku přidat maličko. Možná tam na té dálnici potom, jak pojedou kousek po té dálnici. Výhoda tady těch motorek je, že na dálnici se neřeší ta dálniční známka, ne? Tak jakože tam můžete vyjet, projet se a zase jet z dálnice. A počkejte, už zase tady zastavujou. Cože? My
myslím, že tam Kuba bude muset převzít tu jízdu vepředu a že se tam trošku taky rozvášní, že se tam taky trošku rozjede. A že udělá nějaké záběry z té jízdy tady, podívejte se. Auta je předjíždí, no tak jako jasně, to je jenom taková výletní jízda. Nebo je tady nějaká křižovatka, jestli tomu dobře rozumím. No fakt vůbec nevím, kde to tady v tom Brně je. No počkejte. Myslím, že ani Jakub neví, kam vlastně chtějí jet. On se tam bude chvilkama dívat i na tu navigaci, kterou má tady na řídítkách. A tady jsem zkusil dát do rohu nahoru záběr Jakuba. A abyste viděli, jak vypadá, no a tak by asi stačilo. Vidíte, že řídí jenom jednou rukou, to je taková pohodička. Já jsem teďka viděl v tom autosaloně, tam Liška testoval ten Royal Enfield s těma řídítkama dolů. A jenom při tom testu už si stěžoval, že ty řídítka dolů, že to člověka unavuje při jízdě. A i zdravíme motorkáře v protisměru. Ale ty řídítka takhle nahoře, jak to má tady Jakub, to je pohodička, to se mně hrozně líbí. Takhle můžete jet dlouhé cesty a nebudete se cítit unavení. Takže tady tahle ta Java, ty řídítka má takhle nahoru, ještě vejš, než jsem mýval já na té své staré Javě 250. Tohle to je takový, jako Víťa tomu říkal, enduro. Ale počkejte, už zase bude nějaká konverzace. Kudma to vezmem? Kudma to vezmem? Do svačiny nahoře, tam se podíváme, jo? Takhle jo. A na přívadě, co? Jako normálně po té hlavní stráse, jo? No. To bude hrozný, nebude tam velký provoz. Nedá se tam... No já nevím, ale nevezmeme to tady zadem po té, jak kolem pekáren. Průháč tak dozadu, vyjedeme u Aček a pomažeme dozadu. To je lepší, než si, že do centra, ne? No tak vidíte, jsou v centru Brna někde u Aček, což je auto, bazar. A teďka to vezmou na ten kousek té dálnice a jak jsem říkal, Kuba to tam povede, což jsem si tak zhlídnul, takže teďka právě se ujal vedení této skupinky Jirky a Káji. No a tady zase, ježíš ne, to takhle nemůžete ve městě, že jo, to se, už jste mě tam kritizovali minule, že prej by mě za to měli vzít to papíry, nebo co tam někdo psal. Ježiš, no tak jako já už jsem důchodce a já už ty papíry mám stejně jenom na 2 roky. Pořád po mně chce doktor, jestli umím číst a psát, nebo jako vidět na ty znaky a jestli mám všechno v pořádku, tak já už to mám stejně jenom podmínečně. Jak jsme si tam chvilku taky dělali srandu z toho, že nás tam Míša natáčela z toho okna, tak je to jenom podmínečně. Já už na té Javě toho taky moc nenalítám. Mně teda daleko víc svědčí
jízda autem, to musím říct, to se mě teda vrací, že na starý kolena a motorka. Cože, ztratili Káju? Ne, tak je Kája dojela. A Kája to dodržuje, ty předpisy. No a jak jsem říkal, na starý kolena, já už na toho asi moc nenalítám, na té motorce. Já jsem si to tak jenom z nostalgie párkrát zkusil. Já myslím, že mnoho starších mužů vzpomíná na mládí a rádi se občas projedou, ale zase, že bych jako to nějak využíval k nějaké dopravě. Původně jsem vůbec netušil, že když jsem si tu nějakou betku pořídil jenom tak pro děti. My jsme ji původně chtěli prodat, ale když vidíte, že dětem se tak hrozně líbí, a že se těší na to, až na ní budou někde na ulici jezdit. No tak jsme ji samozřejmě v garáži nechali. Ale co jsme prodali, bylo elektrický auto, to dětský elektrický auto. A to se teď nelíbilo Maxovi, který přiletěl z Jirska a přišel do garáže a říkal, kde je moje auto. Tak jsme mu to se snažili vysvětlit, že už vyrostl, že už je větší. Ale přesto na to auto nedal dopustit a hrozně rád v něm jezdil. No tak jsme místo betky prodali to elektrické auto. I když já třeba bych si teď dovedl představit nějaké to čínské elektrické auto za rozumný peníz, který by se mně líbilo. A jako propagátor mně je to jedno, co, jak to jezdí. Mně se elektrické auta de facto líbí. Je to jednoduchý, žádný složitý provoz. Nemusíte ty kapaliny, oleje a tady ty věci, to stejně jednou půjde na smetiště dějin. Ale na té motorce, přeci jenom ten spalovací motor, takový jak tovarní, to i ty děti oceňují a i já bych u motorky, třeba elektrickou motorku, jeden čas jsem nad tím přemýšlel a radši jsem zůstal u toho, stačí elektrický kolo. Tam nepotřebujete elektrickou motorku. A tady tohleto, když jedete na nějaké té motorce, tak chcete něco, aby tam vrčelo, aby to tam nějak buch. Já jsem se svezl i na té motorce, kde je to ty japonské motorky, to dokonalý Yamahy, Hondy, to dva válce, na žádný vibrace, pomale jak ta elektrická, jak ten elektrický pohon, je to krásně tichý, ale to není ta správná zábava. Nakonec jste to tam viděli v tom úvodu, že ty děti nakonec skončili u té mé betky a říkali, že by tu betku rádi vyzkoušeli už. A dokonce Šimon tam tajně říkal, že se už na něj vozil. No tady Jakub právě ukazuje, že odbočí na tu dálnici, na ten přivaděč, a tak samozřejmě tam nebudou nějaké závratné rychlosti, ale pojedou tak, já to, jak to říkám, pianko, v pohodě. Tamhle to vidíte nahoře na těch cedulích, že už jsou na té dálnici. No ale i na dálnici se dá je takhle v pohodě. Já si myslím, že teďka tam má Jakub, teď se kouká na tu navigaci, jestli je to správně. Je tam hodil pětku a jenom to takhle buble, no. Dokonce frajersky, jenom jednou rukou drží. Hlavně se dívá si do zrcátek, aby neujel Jirkovi a Káji. Ale on ten berák, já jsem se na něm svezl,
taky umí jet na dálnici rychle. No tak samozřejmě, kdo bere, co je rychlost, tamhle vidíte vlevo ty auta, jak je předjíždějou rychlost z pohledu nějakého toho motorkáře, který to tam jede, stopade, tak to je úplně co jiného, jako teď Jakub, který to tady jede, já nevím, 80-100. Ale pro ten pocit té jízdy, ta 100-kilometrová rychlost takhle na pětku, pohodová, úplně stačí. No ale tak oni se tady svezou jenom kousek po té dálnici a za chvilku zase odbočí z dálnice dolů. Samozřejmě vidíte ty auta tam vlevo, ty samozřejmě se snaží 130 na té dálnici držet. Kuba tady nemůže, protože by jim ujel. Ale ta motorka má v papírech napsaných jenom 115, jsme se dokonce dívali. A nebo Java uvádí 130, že má maximální rychlost. Já jsem s těma budíkama, když jsem to testoval, tak jsem tam dal tak nějakou rychlost 140, se mě zdálo. No takže já tady už budu odbočovat. Takže tam necháme nějaký ten závěr a nějaký ten pokec, jak tam si povykládají. A to by bylo dneska z toho videoblogu asi všechno. Tak se mějte, zase někdy příště se natočíme. Já na to nevidím, ale jedem dobře. Ne, to bychom se vraceli, tady to vezmeme přes toto, já nevím. Toto? No. Asi. Dobrý. Dobrý.
jestli to tak nebo tak. Ale dej to do stínu, ať to nemáš tak rozpečené. Já to natočím všechno. Dobrý. Dobrý, hoď si tam. To já ne. Vedro. Pojď ti tam stojan a nech si tam kvalt možná, ať to nesjede. Já tam kvalt mám. Jo? Ne, pak to tady postavíme takhle a vyfotíme se. Přeskládáme to pak, no. Teďka musím, teď se musím vysvíst, teď mě vedro. 15 let jsem tady nebyl. Ty vole, ty mě vedeš takovou vlastně. Já vůbec jsem nevěděl, ale mě se hrozně líbil ten radar. Tady nebyla Karolina, tak tě tak vypiču. Ale mě se strašně líbil ten radar. Z jedné strany